Welcome to the game 2, borci. Jdeme na to, budeme se bát, musíme tady udělat správnou atmosféru. Bam. Welcome to the game 2. Jdeme hackovat. Help me. Já té ženě pomůžu. Já tu ženu zachráním, je to můj úkol? Je to hlavní objektiv této hře, zachránit tuhle tu ženu? Pokud ano, já to udělám. Normál. You are Clint Edwards, investigativní žurnalista pro jednu z předních online stránek. Řešíš záhadný zmizení a vraždy, které jsou spojený s deep webem. Pohodička, červí, já jsem hodně videí rotavelnená ohledně deep webu. Pohodička. Jednou jsem byl na deep webu, našel jsem se tam, že jsem dvakrát skladem a 3 recenze na mě byly. Adam, to je vývojář této hry, to je frajer. Takhle jsem si actually nějak představoval Vojtu, že vypadá, než jsem věděl, jak vypadá. Přichází nová dívka. My name is Amelia Lewis. Resident Sleeper. Dark and... Dobré, če, to je jasný fake, chápeš, jak by natočila video a potom by ho dala na web. To je úplná píčovina, chápeš? Tato ta žena jenom chce pozornost. Chápeš, ona jde na prozkoumávačku nějakého kultu a vezme si na sebe tílko jebej? Její chyba. Je na mě už moc mladá. Leonardo DiCaprio. A! Vosy. A ne, to je dron. Aha, dobrý. Bude na dlouho. Ježišmarja, no to jsem ještě neviděl, ty vole. Ten streamer to hraje poprvé a už a neví, co má dělat. Ty pičo, no tak to jsem nezažil. Koukám 5 let na Čekyho a tohle jsem teda ještě tady nezažil. No to je ale ultimátní masakr. Shut the fuck up. Ta baterka se potom vypíjí a nedá se dobít? Dobře. Ale z vás můžu pořád vybít prachy. Na vás, smrde! Lukáš chodí po 23 po baráku. Dobrý na něj koupit detektor pohybu. Zapípá, ty máš čas se schovat. Už teď se bojím. Dejte like, pokud i vy se bojíte. Kam to tam dát? Oproti dverám? Tady? Kde se to dává, borci? Tady? Tak ale normálně mi to řekněte, ne? Tady? Oproti vchodovým dveřím. Tady je vchod, ne? Naproti vchodovým dveřím. Tady? Aha! Co to je? A už to vidím. A už to těží nebo ne? Mám to zapnout nějak nebo už to těží? Dej si to na chodbu? To musíš dát na stěnu na poschodí? Co? Rychle hacking, cracking. To je jednoduché, to je zrovna nejlehčí crack. Nejjednodušší crack. Insta hackbox. Můžu brát dvě věci najednou, teda mám dva balíky, ne? Jeden. Však mám dva balíky, ale. To je balík? Nedokončil si nákup? Co znamená nedokončil jsem nákup, vole? Tam dole byla ta krabice len zabagovaná. Aha, skvělý, tak já mám bagnutou krabici ještě k tomu, to je skvělý. Melichare, potřebuješ dvě na každou stranu těch dveří, vy jste úplně vyjebaní, vy jste mi psali, že stačí jeden. Tak jste úplně vyjebaní, nebo co? Jdeme se podívat ještě na ten motion sensor, ne? Musí tam být. Díšo! Kdo to je? Co? Jaká nebyl tu connect? Vůbec nic nevyhledalo. Jakou hru jsem nejvíce hrál? No, vlastně jsem v poslední době hodně hrál hru World of Tanks. Ta hra je pro dobré hráče, tak odměňující. Co? Nemá žádné prvky. Traktor EDM. Tady. Až Joško Ferko a toto bude můj YouTube kanál a tu budem natáčet. Tak pojď, Lukasi, ty močále. Pusk to, až půjdeš pro balíček, to půjde slyšet i zvenku. To mi hraje každé ráno, když mi zvoní budík, skvělé satano. Miluju kočičky, mňau. Na tohle jsem přesně čekal, gáčové. Doufám, že tam zase budou ty čísla nebo písmena. Ty jsou nejjednodušší, ten nejjednodušší hack. Tak a teď, ježiš ne! Bam.
Bam. Poslední kurva! Já už utíkám, jsem hodinu 20 od tvé lokace a Lukas má volno, tak já jdu. Vy tak určitě. Doslova byste cápci, kteří se v McDonaldu bojí říct pokladní o extra ketchup. A píšete takový věci, tyhle vy se vzpamatujte, dokud je čas, do prdele. No konečně, toto čekalo, pane hackere. Kokocká minihra. Nic nada. Co je? Já nemám ani baterku u sebe, já jsem takovej idiot do prdele, já teď nevím, kde je baterka, kde mám dveře, kde je nic, nevím, kde je východ, kde je západ, pomalu přestávám chápat, hlava se mi z toho točí a tečou mi slzy z očí. Musím se řídit podle oken. Tohle je okno, kde mám router, tak se musím otočit přesně o 180 stupňů, někde sem, jít rovně, pak párkrát doprava a měl bych teď být u dveří někde. Jsem ztracený jako předtím, musím se otáčet a zjistit, kde jsem. Momentálně jsem stále tady, takže musím jít ještě dál. Teď by tady někde měly být dveře, ale se nacházím tady. Už nevím vůbec, kde jsem asi schovaný ve skříni. Jsem v prdeli. Vole, tak jsem si zapomněl vzít baterku, to mi nemůže ta hra tak trestat, ne? No a už jde pro tebe, píčovina. Reset, pane bože, musím dát reset kvůli týhletý pitlovině, protože jsem si nevzal baterku. Skvělá hra, gratulace. Já neslyším dýchače. Vy slyšíte dýchače? Jak vím, jestli je tu dýchač nebo ne? Není tu, ne? Není tu. Oda. Není tu dýchač. Fuuuuf! Cringe! Jak to, že tam byl? O čem je tato hra, nikdy jsem to nepochopil. A trr. Ale ne, musím změnit router, míním router, jdu na deep web. Trr. O tom to je. Share your genitals funguje. Konečně! Koupíme hned další farmu. Nemůžeme se spolehat jenom na hacky, musíme kupovat farmy. Tak a teď... Ne! Je hotovo? Fail, už to máš blbě, mám to skvěle. Tak, berem prvně zásilku a pak až se schovat před breederem, jo? More, já jsem vypl ten počítač, než se dokončila objednávka, ne? Ty vole, já jsem to nedokončil, tu objednávku, asi já jsem vypl komp, než se to poslalo. Já jsem idiot. Ale počkat, mě to vzalo peníze za tu objednávku, tak kde je? Ježiš, tahle ta sračka. Easy špízy. A počká tady ještě jedno do prdele. Nehroj to tolik, je to jen hra, bože? To píše někdo, jehož vrstevníci. Doslova celý den dělají tohle. Ježíš kokon! Angram měl! Enword, to je pí... Oh, double broku měl! Aha, koko, cheaty, cheatuje. Doslova šmejt každý den. Můj ještě jeden začální škola, protože tam mají rekonstrukci až příští týden jim začíná škola. Už bude klid. Ježíši, dobrý, hack, dej aspoň 60. Ježíši. Aha, tady jich je více. Co? Ještě jedno dole, ježišmarja, já jsem si toho nevšim. Boha, už to je? Ježišmarja, tak tady se nedá hackovat. Tady se nedá hackovat, borci, v tomhletom prostředí, co ti jebe, pořád něco. Nemám ani jeden kód, nic. Tady se nedá v klidu hackovat, nedá si dělat nic. Boha už jeho. Hacky se mi ani nedaří. Máme kurva času. To jsem přesně čekal. Ano. Já nevím, jestli nemám posrávat 4 z 5, aby to bylo ještě těžší. Čede, mám posrávat 4 z 5, aby to bylo ještě těžší, borci, abych měl juicemre guserlové. Kurva.
Tady je pravidlo 3, to si jako musím přečíst ty pravidla. Kurva. To je jako gamba, nebo to je... Kurva! To je gamba, nebo to má nějaký pravidla? Mure, ty neodebíráš flejgana! Táhni do pekla, vole! Táhni do pekla, vole! Ne! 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 Co? Ale ani jedno nejde! Ne! Ne, já už to nepamatuju, kurva! Yes. Se zdrojáček. Ajajajajajajajaj. Kurva, já nechci nic říkat, borci, ale mi už nejde baterka, jebeti. Co mám teď dělat? Mně nejde baterka, kurva, já to neotevřu ty dveře. Borci, mně nejde baterka, tak to je GG, to je GG. Nechal jsi si zaplou, no já jsem vyjebanec. Borrow my daughter, deep journal, don't waste it. Don't waste it, jsme ještě nebyli. Tohle to je třetí wiki, že? Pičo, už je tady, kokot. Pičo, komp. No, tak jsem čurák, no. Cok. Snadný prachy. Co jiného umíš? Nazdar, ty pardale, hastíky v benzit, benzdliv, vákaz, fentfo. Ano, jsem to já, Tomáš Lupič Mrtka. Aha, co pojede sem, muca si kauakaucu a co aut, polský kokote.